No, takže tohle je největší poštovní schránka v České republice. Ona má rozměry 180x132x110 cm. Je to přesná replika nebo zvětšenina prvorepublikové poštovní schránky. V celém tom meziválečném období po celé republice visely na budovách a stály na významných místech takovýhle poštovní schránky, akorát teda ty malých rozměrů. My jsme si ten ostrov tehda, když se vyráběla, zapůjčili z poštovního muzea ve Vyšším Brodě. No a je to tak, že vlastně ta schránka nám posloužila k takové akci, která byla na přelomu milénia. To je taky doba vzniku té schránky. My jsme si vymysleli takový rekord, nejvíc vzkazů do 3. tisíciletí, který ty lidi posílali skutečně do té obří poštovní schránky pomyslně. A těch vzkazů přišlo 1425, což bylo zajímavé, protože zdaleka nebyly jenom tady z okolí, zdaleka nebyly jenom z České republiky, ale byly i ze zahraničí, z Holandska, z Francie a tak dále. A my se těšíme, že jednoho dne otevřeme ten archiv, spíš naši nějaký vůdci, a po těch, já nevím, 100-150 letech skonfrontujeme, nebo někdo skonfrontuje ty přání s tou realitou. No a jinak to má ještě pořád takovou nějakou svoji funkčnost teďka, protože ta schránka je nově zrekonstruovaná a má něco společného, ale já to nemůžu jakoby říct úplně přesně, s geocachingem. To znamená, že doteďka jakoby je nějakým vyhledávaným exponátem Muzea rekordů a kuriozit, byť je mimo jeho expozici. A my teď vyvíjíme nějakou snahu o to, aby se přesunula ta poštovní schránka, protože ona stojí před poštou, ale už bývalou, tak my bychom chtěli, aby stála zase před poštou, ale tou aktuální, což je nedaleko naší expozice, ale to jako není ten důvod. Ten důvod je, že prostě poštovní schránka patří před poštu. Má to ještě jeden pragmatický důvod, protože když my jsme začali jednat s vedením Pelhřimovské pošty před těma, nevím, 10 lety o tom, že by mohla být logicky umístěná tady před poštou, tak jsme si padli do noty, našli jsme to místo, se to tady trošku jakoby upravilo a tak dál. A tu schránku jsme umístili, ale krátce na to došlo k jakýmusi vyrovnání mezi původně jednou společností, která se ale rozdělila na dvě. To byla kdysi Správa pošt a telekomunikací, pak z toho najednou byla Česká pošta a Český Telekom. A budova v Pelhřimově připadla Telekomu. Takže mi pár měsíců poté, co jsme se domluvili s poštou, že je to vlastně taková pěkná upoutávka i třeba pro turisty, že pošta je zrovna tady a pro nás je to upoutávka na Muzeum rekordů a kuriozit, tak jsme začali tomu Telekomu tady z toho platit nájem. A ten už asi 10 let prostě platíme, oni na to mají nějaké ty agentury, takže ani nelze jako se dobrat nějakému jednání. Tak to je jenom takový paradox, jako zajímavost. Pak ještě k těm poštovním záležitostem bych řekl, že máme v muzeu jeden takový jakoby zajímavý exponát, a to je poslední telegram v České republice. Ono, když tahle služba končila, tak my jsme si to pohlídali a našeho externího spolupracovníka, který byl v té době v Brně, tak jsme požádali, aby tam na poště, která slouží do půlnoci, tak ten poslední den, což byl 31. březen 2010, tak vyslal telegram k nám do muzea. Šlo o telegram, který měl znění
poslední telegram v historii českých pošt do Muzea rekordů a kuriozit posílá Martin Jonáš. A to je jenom takový střípek. Ten telegram je vystavený u nás v muzeu. A teď právě projíždí vozidlo České pošty. Není to úplně jako jednoduchý to domluvit, ale jde to. Teď k tomu telegramu přibude ještě jeden poštovský exponát. A to je věc, s kterou přijel pan Ivan Hanuš. A on prostě má v ruce něco. Má to v ruce. On má v ruce něco, co je skutečně velký paradox. Tak já bych poprosil, jestli bychom mohli tu záležitost vyjmout. Řeknu jenom krátký rámec, protože to náleží vám, ale jedná se, jak vy jste měli v pozvánce, o dopis, který byl doručen po 28 letech a 19 dnech. A to zcela jako do té schránky, které to náleželo. Ale ty okolnosti jsou poněkud zajímavé. Tak jestli můžete... Já to vezmu teda od Adama. Moji rodiče se kdysi, ještě když jsem byl malý dítě, tak na dovolený v Soči seznámili s lékařkou, která tam pracovala v tom lázeňském rekreačním domě, a navázali přátelství, které potom i po jejich odjezdu zpátky do oblasti, tak pokračovalo a korespondenční formou. Několikrát se i potom jako v dalších letech navštívili, buď tam Soči, nebo zase, když teda ta lékařka přijela do tehdejšího Československa. No a potom jako teda to přátelství pokračovalo teda až v podstatě teda do smrti mých rodičů, že maminka zemřela v roce 95 a tatínek v roce 2008 a do té doby pořád jako teda udržoval korespondenční vztah. No a teďkon letos v dubnu mě se ozval syn, který bydlí v bytě po mých rodičích, a říká: hele tati, přišel dopis ještě na babičku. Takže když jsem s ním potom mluvil, tak mi ho dal. No a já jsem zjistil, že se jedná teda o tento dopis. On ještě naštěstí, že jo, teda jako malej kluk, že jo, ještě asi, já nevím, 2 roky ruštinu to, takže azbuku ovládá, a právě proto jako zjistil, ale je to psaní prostě na babičku. No a já, když jsem ten dopis dostal potom do ruky, tak jsem s údivem zjistil, že ten dopis byl odeslán 7. března 1989. Jedná se o blahopřání k Mezinárodnímu dni žen. Tady je takhle text. To sdělení. V podstatě je to běžnej, prostě takovej ten blahopřejný text. Znovu přejeme pevné zdraví, štěstí, pohodu, příjemné a radostné dny, objímám. A jako podpis je pouze teda NB a AA. Já když jsem potom studoval, že teda tu adresu zpáteční, tak tam byl s tím trošičku problém, protože i ruští lékárníci mají problém s tím, jestli ten recept, který jim někdo přinesl, je na oční kapky, anebo čípky proti průjmu. Prostě škrabopis. A dokonce, jak jsem zjistil, tak i v Rusku se běžně užívá teda to rčení, že někdo škrábe jako doktor. Jo? My jsme tam nemohli v podstatě na té zpáteční adrese rozluštit ani teda to příjmení té odesilatelky. Já jsem se ho už bohužel právě nepamatoval, že jsem byl tehdy v té době malý dítě, když se nějak jako teda to zkontaktovali. A navíc jsem tam vůbec nemohl rozluštit ani ulici, tu zpáteční v Soči. Pak jsem teda využil možnosti, protože pracuju na recepci vysokoškolské koleje a máme tam u nás spoustu ruských studentů, kteří mají tu azbuku psanou podstatně víc ve voku, a postupně jsme rozluštili, že teda ta odesilatelka se jmenuje Pavlikovskaja. A po dalším dlouhým jako teda pátrání a zkoušení, tak jsme se nakonec teda dopracovali i k názvu té ulice, že to je ulice Krasnoarmějská. Ona ji navíc ještě, že teda na té
adrese zpáteční zkrátila jenom na tvar Krasno Arm, pak už skončila na konci obálky a už dál nepokračovala, napsala jenom teda číslo domu a bytu. No a následným pátráním, já jsem tam sice odeslal dopis, jestli někdo na této adrese ještě žije, z jejich příbuzných nebo dokonce snad ona, zatím jsem ještě odpověď nedostal, ale včera mě napadlo, jsem se ještě pokusil probít do telefonních seznamů v Soči a v jednom jsem objevil, že na ulici Krasnoarmějská v čísle domu 22, v bytě číslo 17, je do dneška uváděna Pavlikovská Natália Borisová. Takže je docela dobře možný, že tahle paní stále ještě žije a že se mi možná teda ještě časem vezme. Takže jak jsme říkali u nás, že to bude tak, že příběh bude ještě pokračovat? Ještě může být možná eventuálně pokračování. Já pochopitelně v takovém případě budu agenturu Dobrý den kontaktovat a informovat a možná jako, že se teda ještě nějaké dodatečné informace potom jako teda k tomu dopisu budou moc připojit. Já mám jednu takovou jako otázku mimo tu faktografii. Jaký to je pocit? Maminka nežije, že jo? A najednou přijde jakoby ten dopis, tak to podle mě musí být jako emočně hrozně zvláštní. Bylo to, já upřímně řečeno, jako když jsem jako ten dopis potom držel v ruce, tak se mi jako teda trošku sevřelo srdce, protože bylo to skutečně vlastně po dlouhých letech, že jo, najednou zase dopis, že jo, který byl adresovaný na moji maminku. A upřímně řečeno, když jsme se potom domlouvali, pan prezident ví, že je tady návrh, aby byl teda ten dopis vystavený v muzeu Kuriozit, tak jsem ze začátku i dost váhal, říkal jsem si, že to prostě z ruky nedám. Ale nakonec jsem si řekl, že proč bych jako teda zase o to měl ošidit jiný lidi. A konec konců, když bude nejhůř, tak si se můžu zajet a ten dopis se zase otočím. Je váš. A je můj, jo. Nebudu se s váma prostě bavit. A... No, jasně. Ne, takže... Budeme dělat, že nevidíme. No. Ne, takže ho tady, agentuře Dobrý den přenechám. Je to teda takový zvláštní pocit opravdu. I když jsme se o tom bavili teda s bratrem a se synem, nebo respektive se syny, tak na to teda taky reagovali poměrně jako dost emočně, ale přežijem to. No a teď ještě je jedno zajímavý téma, že jo, a to kdo za to může? No, kdo za to může? Protože se nabízí jako říct tu nejjednodušší větu, no to se ta pošta zase vyznamenala. No tak já Když jsem navrhoval ten název tohle z toho rekordu, tak jsem navrhoval takový trošičku krkolomnější název, protože jsem z toho právě nechtěl v žádném případě obvinit ani Českou poštu, ani Ruskou poštu. Ale je docela dobře možný, že ten dopis z nějakého důvodu zůstal teda nějakou dobu vysek třeba v tom Rusku po tom odeslání, ale já osobně se domnívám, že vzhledem právě k tomu, že to bylo v tom 89. roce, že spíš teda ten dopis prošel do tehdejšího Československa a tady někde prostě nějakým způsobem zapadl. Jestli to udělal někdo úmyslně, protože to byl dopis z Ruska, nebo jestli to byla jenom nějaká náhoda, mohl klidně zapadnout někam při třídění prostě za regál, zůstat tam. To nevíme. Bylo to v březnu, že jo, takže ještě to asi... Ale v té době už to tady bylo takový bouřlivější, že jo, to, takže jeden nikdy neví. V každém případě bych rád teda ocenil přínos a myslím si jako, že ten přínos bude asi větší než můj, toho pošťáka, který ten dopis letos tady někdy našel a pustil ho zase znova do vody. Že ho neroztrhal, že ho nezničil, ale že jako teda dopustil zase zpátky teda do oběhu a že ten dopis potom teda skutečně na tu adresu, na kterou měl dopis, že došel. Tak to mě přesně, jo. To mně přijde jako nejpozoruhodnější na
tý celý jako transakci, jo, protože není nic snadnějšího, než to vzít, roztrhat a nedělat si problém, jo. Nebo nespůsobit svýmu zaměstnavateli nějaký zbytečný jako řeči nebo tak. Jak před lety byla ta hromada dopisů, že jo, někde na tý, na tý poštovní třídírně, že jo, na to nádraží. Takže to mi přijde jako, že to je profesionalita jakoby toho člověka, jako, nebo možná i těch lidí, to nemusel být jeden člověk, jo. Protože čest velí doručit. A to skutečně, tvoje maminka byla poštovní doručovatelka. Čapek, že jo, poštovatelka. No, jasně. A já vím, že tam ty dopisy můžou někam zapadnout a být tam jakoby hodně dlouho. Takže... Já to oceňuju a jsem za to teda hrozně rád. Už právě, že teda proto, jak jsem tady popisoval potom ty pocity, že jo, když teda ten dopis se mi nakonec teda dostal do ruky. Takovou spoustu let po smrti maminky a... Najednou se z toho možná i pro vás, jako v uvozovkách díky tomu, co se přihodilo, stala mnohem vzácnější záležitost, než kdyby to došlo jako tak, jak to mělo dojít, že jo. Tak já ještě bych to trošku odlehčil. Je to 2599 km. No, tak to jsem ani nepočítal. Že jsi říkal 2599. No. Vzdálenost mezi Soči a Prahu je 2599 km. Vzduchem. Ne, nejsnadnější cestou jako po souši. Ten dopis šel 28 let a 19 dnů, to je dohromady 10 246 dní. Kdyby ho doručovala želva, která se pohybuje průměrně rychlostí 500 metrů za hodinu, tak by to trvalo 216 a půl dne. Ale berme to tak, že by to byla želva profesionálka, to znamená, že by pracovala pouze 8 hodin denně. V tom případě by to bylo 649 dní. Tím pádem 15x rychleji, než ve skutečnosti byl dopis doručen. No, tak to jsou zajímavý data teda. Takhle jsem to neskoušel teda počítat. Já jsem hlavně zvědavý, jako jestli se mi teda paní Pavlikovská ještě opravdu teda ozve, anebo někdo z nich přijde, už se jí nějak kontaktoval. Já jsem asi před měsícem nám poslal dopis s prosbou, jestli ona, nebo na této adrese, buď ona, nebo někteří z příbuzných jako žijí, a pak, že ano, tak aby se mi ozvali, poslal jsem jí teda fotokopie toho a pochopitelně vysvětlil, proč jako teda chci, aby se mi ozvali, nebo prosím, aby se mi ozvali. No ale protože je to zhruba asi tak měsíc, tak se dá ještě celkem logicky předpokládat, že ta odpověď jako ještě teda nemusela dorazit. Ve vašem případě se dá předpokládat, že by to mohlo dojít někdy ke konci 40. let. Tak ano, pochopitelně i s touto variantou počítám. Ještě 28 let si myslím. Dalších 28 let, ale pokud teda bychom to brali vážně, když si vezmu, že si mě před časem zkrétně posílal zdovolený pohled, ten pohled přišel více než 2 týdny, téměř 3 týdny potom, jako co teda už byl zpátky doma, tak se jako celkem nedivím, že... A konec konců, když jsem třeba mluvil, já nevím, s těma našima ruskýma studentama, tak oni taky běžně říkali, že prostě obyčejná zásilka z Ruska do Česka, tak po 3 týdny až měsíc. Ještě možná nějaký srovnání, my jsme se dopátrali, že existuje nějaká zásilka u nás, která šla 22 let. To je jedna věc. Druhá věc ve světě, někde v Americe, šlo o podobný případ, kde zamilovaný dopis šel 53 let. Ty dva se mezi tím vzali, ale i rozvedli. A pak přišel ten dopis, šel ke stáru. Takže... Neměl vliv potom jako teda na další sňatek? No, nic se neodehrál. Nic se neodehrál. Spíš to byla nějaká nostalgie, protože ten text byl hodně jako zamilovaný, ale to zklamání z toho vztahu bylo ještě mnohem větší, takže to bylo asi zvláštní. Jinými slovy, u nás se jedná skutečně o dopis s nejdelší dobou doručení, a my tohle bychom vám rádi stvrdili tím certifikátem,
Chtělo by se říct blahopřeju, ale já nevím, jako, no, prostě. Tak jako moje zásluha je to minimální.